Za více než 5 let, co můj kanál existuje, jsem obdržel mnoho dotazů na všechno možné, co se týká světa čar a kouzel. Zajímaly vás momenty, které ve filmu chybí nebo nejsou dobře vysvětleny? Řešili jsme drobnosti a detaily ve filmech, původ postav a spoustu podobných věcí. Jedním z nejčastějších dotazů, který se za ty roky pod mojí tvorbou objevoval, je to, proč Harry nezemřel po zásahu vražednou kletbou na konci 7. knihy. Často někdo zastoupí mou úlohu a pokusí se to tazateli vysvětlit. Nevždy ale dostane tu správnou a skutečnou odpověď. A právě proto jsem se rozhodl vysvětlit tuto situaci podle kánonu tak, aby tahle otázka byla konečně zodpovězena oficiálně i v rámci projektu Cage Dragon. Doufám tedy, že dnešní Potterova hodinka konečně vysvětlí, proč Harry nezemřel v zapovězeném lese. Teda pokud vlastně já to chápu správně. Jak nejspíše víte, Lord Voldemort se rozhodl zavraždit malého Harryho na základě věštby, kterou vyřknula Sibylla Trelawneyová. Podle ní ani jeden nemůže žít, dokud ten druhý zůstává naživu, což tedy znamená, že jeden musí zničit druhého. Voldemortovi se však už nedonesla druhá polovina věštby, která mluvila o tom, že chlapec bude mít moc, kterou pán zla sám nezná, a toho také připravilo o jeho moc. Harryho matka Lily se totiž rozhodla chránit chlapce vlastním tělem, obětovat se za něj a tím mu předala ochranu. Ta vycházela z lásky a také starobylé magie, kterou oběť Lily snesla na jejího chlapce. Takže vražedná kletba se odrazila a vyrvala Voldemorta z vlastního těla. Tím však způsobila ještě jednu další věc. Voldemortova nestabilní duše, poškozená tvořením Vitálu a všemi těmi hroznými skutky, co spáchal, byla v tento moment znova rozpolcena a kousek jeho duše se přenesl právě do Harryho. No a právě to spousta lidí považuje za vysvětlení Harryho přežití vražedné kletby i ve druhém případě. Mnozí se domnívají a tvrdí, že když se Harry rozhodl postavit před pána zla a dobrovolně zemřít, kletba nezasáhla jeho, ale jen úlomek duše, který tím byl zničen. A ano, do jisté míry se to stalo, rozhodně to ale nebylo tak, že by kletba mohla trefit jen ten samotný úlomek duše. Za běžných okolností je totiž kus duše ve Vitálu zničen až po zničení schránky, ve které se skrývá. Kdyby tady nebylo jedné okolnosti, o které budeme mluvit později, tato taktika by Harrymu sice zafungovala, ale s tím, že společně s úlomkem duše by Voldemort vražednou kletbou usmrtil i Harryho. A na odstranění pána zla by tedy musel nastoupit někdo jiný. Ostatně přesně tohle Harry očekával, proto se také podělil s Nevillem o informaci, že zbývá ještě zabít hada, aby i po jeho smrti zůstali na světě ještě další 3 lidé, kteří vědí, co je třeba vykonat, aby ukončili válku s Voldemortem. Ještě častěji se setkávám s omylem, že Harry vše přežil proto, že byl pánem smrti. To nerozporuji, skutečně jim byl. Harry v ten moment měl v držení neviditelný plášť i kámen vzkříšení a právoplatně mu patřila i hůlka, kterou v tu dobu ale třímal Voldemort. Víme ale, že skutečný pán smrti před smrtí neutíká. Ví, že musí přijít a přesně tak k tomu Harry přistoupil, když se vydal do zapovězeného lesa, aby se obětoval pro lepší zítřky všech ostatních v kouzelnickém světě. Vlastnictví všech relikví smrti vás jednoznačně před smrtí neuchrání, což je vlastně i pointa samotného příběhu 3 bratří. Takže ne, ani to nedokázalo Harryho udržet naživu. Byla to oběť jeho matky, která to dokázala. Ale jak je to možné? Vždyť Fénixův řád i Brumbál dost výrazně řešili to, že jakmile bude Harrymu 17 a opustí dům Dursleyových, ochrana tímto mocným kouzlem skončí. Sám Brumbál vše připravil tak, aby tahle ochrana přesně tímto způsobem vydržela a spolehnul se na příbuzenství Lily s Petunií. Dokud se Harry cítil před 17. narozeninami alespoň trochu doma v domě na Zobí ulici, byl tam před nepřáteli skryt a nemohlo mu být ublíženo. Ochrana od Lily navíc fungovala sama o sobě tak, že Voldemort se nemohl Harryho dotknout, i když byl mimo toto místo. To dokresluje konec 1. dílu, kdy jakýkoliv dotek profesora Quirrella, který své tělo s Voldemortem sdílel, způsoboval profesorovi nesnesitelnou bolest, která mu spalovala kůži. Tohohle problému se ale Voldemort rozhodl zbavit. Jenže to nakonec byla ta jeho největší chyba a právě to rozhodlo o tom, že Harry v zapovězeném lese zásah kletbou přežil. Harry na to vlastně přišel sám. Při rozhovoru s Brumbálem, se kterým se viděl v takzvaném limbu, kam se dostal právě po zásahu vražednou kletbou v zapovězeném lese a kde našel i ten uzlíček, který zbyl z Voldemorta, tak přesně tam mu samotnému došlo, že při životě zůstal proto, že si Voldemort vzal jeho krev na stvoření nového těla na hřbitově v Malém Vysánku. Když to ostatně po útěku z tohoto hrozného místa vyprávěl Brumbálovi, na chvíli mu bylo v očích vidět vítězoslavný výraz. Což v případě ředitele nemohlo způsobit nic jiného, než že si uvědomil,
co tahle Voldemortova chyba může znamenat. Byť si tím Brumbál nemohl být jistý. Ostatně propojení pána zla s mladým Potterem bylo něco tak neobvyklého a jedinečného, že se jednoznačně nedá říct nic, protože nic takového historie světa čar a kouzel nepamatuje. Ale zpět k tématu. Tím, že Voldemort k vytvoření nového těla využil Harryho krev, vzal do svých žil i ochranu, kterou ho zaštítila matka. A i když toto kouzlo vyprchalo z místa, ve kterém žil, a do jisté míry bylo odstraněno dovršením jeho plnoletosti, přetrvalo nadále ve Voldemortovi. Tím ho k vlastnímu životu připoutal víc, než mohl tušit, a tyto tři kapky krve, které do svého těla přijal, tak zabránili tomu, aby Voldemort opravdu Harryho mohl usmrtit. Navíc Voldemort zopakoval svou původní chybu, která ho prve připravila o tělo a v bitvě o Bradavice vedla k jeho úplnému poražení. Harry totiž do lesa přišel proto, aby zemřel a tím ochránil všechny své přátele a známé, kteří bojovali na pozemcích školy. Stejně jako jeho matka, se za všechny obětoval a Voldemort jeho oběť přijal a pokusil se ho zabít. Tím bylo zajištěno, že všichni obránci hradu byli od té doby chráněni a od tohoto momentu Voldemortova kouzla nedokázala ublížit nikomu, kdo se mu postavil, a také od této chvíle nepadnul jediný z obránců hradu. Ochrana kolující ve Voldemortových žilách ale chránila jen Harryho. Samotného Toma Redla, jak znělo jeho původní jméno, než si pro sebe vymyslel nový titul, neochraňovala. Takže Voldemorta od smrti uchránit nedokázala. Jak víme, jeho další velkou chybou bylo domnívat se, že bezová hůlka patřila právě jemu. Po Brumbálovi však nepřešla do vlastnictví Severuse Snape'a, ale draka Malfoye, který dokázal Brumbála na věži odzbrojit. Harry pak mladého Malfoye přemohl v jeho rodinném sídle a tak se stalo, že byl právoplatným majitelem i této relikvie. Proto ho hůlka odmítla zabít, když se o to Voldemort pokusil. Rozdíl byl samozřejmě v tom, že Harry se v druhém případě nechtěl nechat kletbou zasáhnout, takže se hůlka v rukou pána zla svému držiteli vzepřela. Chtěla vykonat pouze to, co jí pán opravdu žádá, a jelikož nechtěl v tento moment zemřít, kletba Avada Kedavra se odrazila a ukončila život Voldemortovi a nikoli v chlapci, který přežil. Zkrátka Voldemortův pád způsobila jeho touha být ještě mocnější, být ještě víc chráněn, a ve výsledku to znamenalo, že ochránil právě chlapce tím, že ve svých žilách nechal přetrvávat kouzlo, které ho už jednou přivedlo do stínu bez vlastního těla. Já doufám, že tohle vysvětlení je správné a pravdivé, ale možná o tom můžeme diskutovat dole v komentářích. Je možné, že jsem zapomněl na nějaký detail, který by tohleto mohl nějakým způsobem narušit, ale vycházel jsem i z toho, co samotné postavy řeší a říkají právě v limbu, ve kterém se Harry setká s Albusem Brumbálem. Harry se v něm navíc neocitl jako mrtvý. Měl na výběr a mohl skutečně zemřít a pokračovat s Brumbálem dál. On ale věděl, že na světě je ještě několik věcí, které chce vykonat, a proto se rozhodl vrátit. To samé se vlastně stalo i Voldemortovi, který se v limbu na chvíli objevil a nacházel se v něm v té malé formě skučící postavičky pod lavičkou. Viděl tak svůj nejhorší možný osud a měl v tu chvíli ještě možnost všechno napravit. Nebo minimálně se vzdát, nebojovat a nezemřít. Lord Voldemort si ale zkrátka nemohl připustit, že udělal několik chyb a že ten chlapec se skutečně stane jeho zhoubou, a tak tu vražednou kletbu vyslal, přestože mu Harry řekl předtím všechno, co by ho od toho mělo odradit a dokázat mu, že se mýlil a že tuhle tu bitvu nemůže vyhrát. Já doufám, že se vám moje vysvětlení líbilo a jak jsem říkal, budu rád, když o něm budeme diskutovat, protože tohle je taky hodně tenký led. Spoustu věcí musíme číst mezi řádky, spoléhat se na nějaká doplňková vysvětlení a jak už jsem říkal, vztah mezi Harrym a Lordem Voldemortem byl tak jedinečný, že si nemůžeme být jistí naprosto ničím. I tak ale doufám, že se vám dnešní video líbilo a pokud ano, dejte určitě like a odběr tomuto kanálu. A já si přeju, abychom se zase znovu setkali u dalšího dílu Potterovy hodinky, Magické sedmičky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.